doma, jako my přijdeme. Snad to je nastavený dobře. Abyste mi pak neujeli do toho. Jiným do účtu, znamená kolo. Vidím, že teda, že tomu fandíte asi. Pro mě tady v našich horách znamená kolo jednak dopravní prostředek a jednak velký adrenalin a spoustu volného času, který trávíme tady my v lesích na kole a podobně. Co říkáte na projekt pana Zimovčáka? Ten projekt je úžasný, my jsme ho částečně podporovali v loňském roce, letos už je to ještě něco zajímavější. Když jsme startovali z Bruntalu do Opavy, tak tady byl tady peloton a velmi málo lidí z Bruntalu. Dnes je tady minimálně 50 cyklistů, kteří se přidávají s cestou do Uničova. No a vás jde kolik teda úředníků? To nejsou úředníci, to jsou i lidé z Bruntalu, z občanských sdružení. To prosím vás nemůžeme brát jako, že úředníci jedou na... Tak oni říkali, že jedu z městského úřadu, jedu lidi. Jsou i zástupci městského úřadu, ale vidím tady zástupci klubu za starý Bruntál, galerie v Kapli, takže spoustu, dokonce ze Štramberka nás přijeli podpořit, takže to je spousta lidí. Kam pojedete? My jdeme do Uničova. Takže děkuju, nech se vám daří. Vážení přátelé, všichni tady potřebujeme jednu společnou fotku. Kde máš kolo? Kde je kolo? My se chceme fotit s kolem. Dobrá, kolo si dáváme nový další opravdu. Zdraví, buďte zdraví. Všechny přivítal a dovolil si za vedení města, za město Bruntál, za sebe vám popřát příjemnou cestu pro naše kolegy do Uničova, pro vás do cíle a ať se akce zadaří a zase věřím, že za rok se uvidíme na místě. Sportovní přátelé, výborně. Já už jsem si vás zmapoval pohledem. Úžasné. Ty figury, to držení, kol, máte skvělé. Čeká nás asi 160 km a nepojedeme rychle. Maximálně z kopce. Takže velmi se na vás těším a jsem tomu rád, že jste i město Bruntál tímto přispěl a věřte mě, nevymýšlím si. Takže krásný den a jdeme na to. Tak. Tady mi zaber vzadu, tady ten motýlka jsem si vysloužil dneska nejčistší kolo, motýlka. V pořádku, no. Starosto, vítaj. Ahoj. Slavný!
zpravo. Úředníci nestíhají. Pomáli, máme čas. Ne, dopředu, ale. Jo, sorry. Pustíme auta. Machmede, auto. Z Buničovy udělám tu prezenčku. Zda dojel, jinak nemá hodinu. Jo. Jo, to pravda. Jo? A tak já pošlu.
Pepo! Jedu! Je dobré. Makačka, ale dobrý. Jo? Ne, nefér tady fotodokumentovat. Jo. Tak co to najde? Já vím to, letočka. Nejde to? Já nevím.